Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dneska se budeme spolu líčit pomocí novinek od Essence a Catrice. Tak jdeme na to! Jak totiž víte, byla jsem pozvaná na eventu od Essence a dostali jsme tam i nějaké novinky. Novinky od Essence a mám tady i novinky od Catrice. Pokud jste neviděli vlog z toho eventu, tak se určitě mrkněte na video před. A nechám vám tady link ve videu. Tam jsme se dokonce dělali i unboxing, takže někteří už víte, co nás tam čeká. Já už jsem teda viděla nějaký produkty a try-on záběry od jiných influencerek a beauty blogerek, takže jsem na to moc zvědavá. No a ty určitě nezapomeň odebírat můj kanál a napiš mi nějaký hezký komentář a já si myslím, že můžeme jít asi na to. Na zdraví! Určitě vím už, co bude první produkt, kterým začnu. Jako první určitě musíme začnout primerem. Máme tady primer od Essence, je podle mě to takový jako dupe na ten primer od Milku, anebo na ten ze She Glamu, já jsem měla ten od She Glamu a vůbec nebyl špatný. Vidíme, že jako i konzistencí a vzhledově i tou barvou to hodně připomíná. A má to takhle klasickou pumpičku. Tenhle ten primer je skvělý na hydrataci, hydratuje a je takový jako gelovej. Když se mrknete, vidíte to. Hej, to voní úplně. Moment. Já tady mám totiž ten ze She Glamu. Hej, to voní úplně stejně. Essence je trošku víc parfumovanější, ale voní to úplně stejně. Jakože úplně stejně. Je hodně příjemný. Pokud jako nemáte extra rádi parfumovaný produkty, tak tohle asi úplně nebude pro vás, protože to voní, jako mě to hrozně voní to fakt příjemně, ale mohlo by to být pro někoho už jako too much, no. Doufám, že jsem si to dala všude, každopádně ten pocit na tom obličeji je mega příjemný, je to takový jako fakt bomba úplně, nemá to teda extra lepení, jo, jako třeba ten od Milku nebo od She Glamu, ale něco takového tam, jako je tam něco. Já jsem teďka otevřela box Catrice a úplně jsem zapomněla, že oni mají jako novinku ten primer hydratační, ale zároveň vám nechá jako prostě rozjasnění na pleti. A takže to určitě si vyzkoušíme potom na Instagramu v reelech. Prostě nemám teďka kapacitu to všechno vyzkoušet, takže vyzkouším prostě to, co mě zaujalo jako hodně a ten zbytek potom uvidíte u mě na sociálních sítích. Rozumě tam sledujte, ať o něco nepřijdete. Jdeme dál a další produkt, co tady chci vyzkoušet, je Magic Filter. Mělo by to být zase dupe na Charlotte Tilbury. Každopádně někdo to používá jako místo make-upu, někdo to používá právě jako pod make-up, protože tohle vám nechá taky rozjasnění. A já, jelikož jako nemám tak úplně úžasnou pleť, že bych se cítila na to, že bych si dala tohle, jenom a šla ven, tak si dáme tohle a na to si dám potom ještě make-up, ok? Takže Magic Filter mám v odstínu medium a líbí se mi, že to má pumpičku. Víte, co se jako bojím? Že to bude na mě extra tmavý, jo? Protože já jsem fakt jako bledulé a sluníčko už sice jde, ale to bude tmavý. No nic, jde to jenom jako na video, no. Ale to je hodně tmavý. Beru Beauty Blender a jdeme to prostě klasicky udělat jako make-up. Pak mám extrémně zářivou pleť. Já nevím, jestli na té kameře jde dobře vidět. Já jsem zkusila dopřát světlo, tak dejte mi vědět, jestli je to jako... No, dejte mi vědět, já to stejně potřebuji hned. No, tak snad to bude lepší. Další, co jdeme určitě vyzkoušet, jsou make-upy. Jako první novinku tady máme Skin Tint od Essence. Je v odstínu zase 20, takže to podle mě bude na mě prostě tmavý. A jako koukám, že má v sobě i SPF 30, což je jako fajn. Je hydratační a udělám takový jako přirozený finish. No a potom, co tady mám, víte, co je jako mega vtipný, tohle to byl můj úplně první make-up, co jsem si koupila, do dneška si to pamatuju, jako by to bylo včera, a samozřejmě jsem si koupila úplně extrémně tmavý, ale víte, co si myslím, že oni prostě mají jako tmavý ty make-upy, protože tady to je jako 0,1 a přijde mi jako, že je tmavý. Každopádně tint nechám asi na potom, až budu prostě opálenější a jdeme zkusit 0,1. Nechávám prostě zmatněný finish a vypadá takhle. Já mám fakt úplně nostalgii, takže ho jdeme zkusit, jestli se jako zlepšili. Jediná jako nevýhoda, co mě zase jako tíží, je, že to musíte prostě nabírat tím prstem, já to úplně jako nemusím, ale vím, že mám jako ruce čistý, tak tam prostě zajedu. Pane božku, to je prostě fakt je to jako pina, pokud neznáte. Vidíte to? To je jedna, odstín jedna. A je to zase prostě tmavý na mě. Že to je úplně, já mám takový pocit, jak kdybych
mi bylo znova 12 nebo kolik let, když jsem si ho kupovala. Jdeme na to, já prostě budu extrémně tmavá. No, beauty blenderem to moc jakoby zaťupkovávat nejde, ale spíš takhle jako roztírat. Je to na ně prostě tmavý, jo. Prostě tady to bude asi mega funny koncept videa. Ale já chci prostě ty novinky zkusit s váma a i když mi odstínově nesedí, tak prostě to bude prdel, no. Doufám, že ten make-up mám všude, protože víte, co mi přijde, že vy úplně jako neodhadnete, kde vám chybí, kde prostě ho máte přidat, kde více roztírat, že to je prostě takový divný, no. Je to funny, asi dobrý, nechám to být, každopádně fakt tady ten make-up není můj favorit, jo, a pokud začínáte s make-upem, nekupujte si, jo. Já jsem dodala korektor, kontury, zapudrovala jsem, protože nic takovýho znamenek není, no a pokračujeme dál. Další, co tady mám, je produkt, na který jsem mega zvědavá, hodně se na něj těším, protože tohle všichni říkají, že to je úplně luxusní a že nic lepšího na obočí nenašli. Z drogerie, jakože i třeba jak máte ten Gatsby gel, ten veliký, takže tohle je o hodně lepší. A máme teda tady brow lifting gel set extreme hot, jakože hodně vám to podrží. Je transparentní, má v sobě i kartáček a stojí myslím, že je 199 korun a to balení je obrovský, jako hodně se mi to líbí, jo. Je to fakt krásný. A když se koukneme dovnitř, tak vidíme tady ten kartáček a víčko jako ještě nad tím gelem, že když to dáme až dolů, tak teď jsme v tom gelu, jo. Teď jsme v tom gelu. A jo, aha, takže ono to balení jakoby takhle veliký, ale ten gelík není až úplně nahoru. Dobrý, nevadí. Ježišmarja, já čekala, že to bude jako tuší, ono je to úplně jako gelík. Dobrý, jdeme na to. Protože je to fakt mega dobrý, jo. Všichni říkali, že nenechává bílý ťupky. Ale mě to tam nechává, jo, takže úplně nevím, kde je ten problém. Já jsem teda hlavně i zapudrovala, jo, možná, že jsem tohle měla dělat jako první než make-up, ale já to dělávám prostě také normálně a ostatní gely s tím problém nemají. Vidíte ten rozdíl? Hezky to drží, zatím teda, co jsem to nanesla, nevím, jak na tom to bude celý den. Ale jako ty ťupky mě trošku štvou, no, nechává. Je to tam vidět? Jakoby, když jsem to jako třela těma prstama, tak už mi to neudělalo. Tak to zmizelo. Víte co? Já schválně potom to zkusím ještě na Instagramu, v Reelu a zkusím to dát ještě před make-upem, abych věděla, čím to je, jestli je to fakt tím gelem, anebo prostě tím make-upem, jo? Takže uvidíme, jinak jako dělalo to hezký to obočí, jo. Jako vypadá to fakt hezky a líbí se mi, že to je jako takový tekutější, že to není úplně tuhý, že byste se to museli úplně jako vydřít do toho obočí. Takže jako vypadá to moc hezky a uvidíme, jak se tomu povede jako během videa. Tak jdem dál. Vrhneme se na oči a mám tady paletku Safari Fever od Catrice a ta vypadá úplně nádherně. Jestli máte rádi nudky nebo saháte po nich jako častěji, tak tahle paletka je fakt jako hezky složená. Taky se mi líbí, že u té paletky jako přemýšleli a je jako tenoučká, skladná, když někam pojedete, i přestože jako větších rozměrů, tak stejně vám nezabere hodně místa, protože je hezky tenoučká. Děláme si asi nějaký jako hnědý nůdky, možná tam dáme trošku jakoby tý zelený. Jo a ještě tady mám vlastně novinku od Essence, další v krabici, že tady je fakt novinek úplně požehnaně. A máme tady štětec eyeshadow brush, je to vlastně štětec na oči, jako na stíny, a takže ten jdeme taky k tomu použít. On je celý jako matnej, je to úplně příjemný na dotek, štětiny jsou luxusní, jakože to je nádhera. Doufám, že mám to úplně zaostřit. Ale jako, to je fakt hezký. Doufám, že mají jako i víc těch štětců, protože tohle by mě bavilo jako na celý ten obličej. A první sáhneme 100% do odstínu Delight. Takový světloučkej. A zmatníme se s tím jako celý víčko, ať to máme připravený na ty stíny. Stone, jo, jako kámen. Ten je jako, ten je taky světloučkej, ale je už jako do hněda a líbí se mi, že je takovej studenej ten stín, takže ten jdeme taky použít. Dávám ho také do
do vnějšího koutku a potom to tahám směrem k tomu vnitřnímu. Tady ta hnědá mě se mi fakt jako líbí, že je konečně po delší době hnědá v paletce jako světlá, která není do oranžova, která prostě není teplá. Tohle je fakt jako hezky studená a to mě prostě baví. Potom sáhneme asi do Savany. Ta je taky jako taková, aby přijde studená, že není taky do tepla, tak uvidíme, jak se bude tvářit na tom oku. To je ono, to se mi taky líbí. To je boží. Jako mně se strašně líbí ten kaktus s tím. Půjdem do něj. On je takový jako tmavej. Jdem do něj prostě, jo, jdem se tady pohrát s tím. Jo, aha, ale jemu se moc nechce z toho prstu. Jako mu nejde ani na ten štětec moc nabrat. On je jako až jako takový voskový mi přijde. No, to prostě nechce se mu. Tak zkusíme tady Wildlife, tak ten už by asi mohl jít. To je prostě tělová třpitivá. Viděli jste někdy tělovou třpitivou? Ne zlatou, tělovou třpitivou. A jestli ne, tak tohle je ona. Ještě do stínu, do kterého chci sáhnout, je stín Spirit. A dáme ho do vnitřního koutku. Jdeme na řasy. Máme tady Fake It od Catrice novou. Potom tady máme i od Essence novou Call Me Queen. Tu jsme si zkoušeli už u mě na Instagramu. Pokud chcete vidět s ní video, tak se mrkněte. A my jdeme samozřejmě použít Fake It, protože jsem ji ještě neskoušela. A tahle řasenka by vám měla udělat jako objem a měla by vám udělat jako takový efekt umělej řas. Je to podobný jako s tou Queen, Call Me Queen. Akorát rozdíl v tom kartáčku je ten, že Catrice má štětinkovej, Essence má silikonovej a od Essence jako extra fakt ostrý, takže pozor, když se s ním budete líčit. A já asi jdu na to, jako nebudu se schválně dávat ani žádný kleštičky na řasy nic. Ale jdeme jí tam pořádně nanést. Jakože za mě v pořádku. Mám první vrstvu, vypadá to fakt hezky zase, jo, já se budu opakovat, ale první vrstva a už to vypadá luxusně. Řasenka nanesená a za mě je to asi jako ani nemám slov, jo? Já si myslím, že ty řasy vidíte sami, rozhodně jděte do ní. Doufám teda, že se mi nebude obtiskávat a že jako vydrží. Tady píšou, že by měla vydržet až jako 24 hodin, tak uvidíme, ale jako ty řasy, jakože halo? Doporučuju, všema deseti. Já jsem teď schválně dopřidala jenom jako barvu do toho obočí, abych viděla za prvý, jestli to drží ten gel tam, kde má a hlavně jsem ho potřeba jako dovyplnit. A jako já jsem, když jsem přesně jsem měla také štětcem, tak to tam drží, vidíte to. Wow! Jdeme na tvářenku a to tady máme novinku od Essence Blush Crush v odstínu 30 Cool Berry a je taková jako studená taky, jo? Já prostě miluju silný barvy na mě, jo? Mám ráda. Koukejte na ně, jak vypadá. Wow! Takže pigmentace je obrovská, jo, obrovská. Nádhera. Musím říct, že vždycky, když byly jako novinky Essence a Catrice, tak tam bylo jako pár produktů, ze kterých jsem byla nadšená, ale že jich tady teďkom bude tolik, že to vypadá fakt jako nádherně. To jsem úplně jakoby nečekala, no, aby byla upřímná. Dvě novinky od Essence jsou to vlastně Slim Stick dlouhotrvající rytinky v takovém tom obalu, jo, to je jako hezký, to se mi jak líbí. A nebo tady potom máme Shine Bomb, což je jako lesk na rty, který by měl být dlouhotrvající. Nebo tady máme potom Max It Up Lip Booster Extreme, dneska vyzkoušíme Shine Bomb. Je v odstínu 20, Good Taste. A koukneme se dovnitř, krása. OK. Tak ty se mi hodně líbíš. Ten aplikátor je hodně geniální. To voní jako čokoláda? Ne, karamel. To voní jako karamel. Je to takový víc růžový? To jsem jakoby nečekala trošku. Myslela jsem, že to bude víc tmavší. Opticky mi přijde, že jako bělý zuby. Přijde mi, jako kdybych si nanášela Vanilla Ink od Maybelline, ale Vanilla Ink je
taková jakoby víc tekutější mi přijde a tady se to jako fakt mám pocit, že se to zamkne. Jsem moc ráda, že jsem ho vyzkoušela, protože tohle asi budu používat jako furt. Určitě vám rozdám jako něco do soutěží, ale jako nebejt toho jako hroznýho make-upu, tak to vypadá nádherně. Essence a Catrice, teď jste to jako dobře zandali, jo? Teď je to fakt bomba. Tak mi dejte vědět, co na to říkáte a napište mi nějaký krásný komentář, určitě mě odebírejte, sledujte mě na sociálních sítích. No a vidíme se zase u dalšího videa, tak se mějte krásně, pa!